Pěkný den, vítejte u letošního 1. prosincového expresu Hradce Králové. V příštím roce chce Hradec Králové investovat téměř 400 milionů korun. Mezi ty největší akce patří stavba domu s odlehčovací službou pro handicapované občany v Honkově ulici. Peníze ale také půjdou například na rekonstrukce základních škol, Benešovy třídy a důležitý je pro magistrát i projekt inteligentního dopravního systému. Z celkových výdajů v roce 2020 by přitom více než 1,8 miliardy měly tvořit výdaje běžné, tedy provoz města a jeho organizací. Město počítá s rozpočtem, kdy celkové příjmy budou činit 2 miliardy 169 milionů a celkové výdaje 2 miliardy 269 milionů. Je to vlastně schodkový rozpočet, který bude těch 100 milionů bude kryto z úvěru. Investic tam máme více, protože se nám nepodařilo je postavit, tak ty peníze přesunujeme do dalšího období. Na léta chystanou stavbu nového fotbalového stadionu za 740 milionů korun. V rozpočtu město žádné peníze neplánuje. Po třech zrušených tendrech radnice řeší, jak bude dál postupovat. Cílem ale je, aby se stavba co nejdříve pohnula kupředu. Jednou z priorit je pro magistrát rekonstrukce historického velkého náměstí. Doufám, že ekonomická situace naší republiky bude pořád dobrá, abychom si mohli dopřát jako město pro naše občany další zajímavé investice, opravit chodníky v centru města a silnice. Pokud se podaří všechny plánované investice realizovat, pak město během 5 let zvýší hodnotu svého majetku minimálně o 2,5 miliardy korun. Přes zimu budou hradecké služby odvážet bioodpad z hnědých nádob jen jednou měsíčně. Produkce takových odpadů je totiž v zimních měsících mnohem menší. V lednu se pak z ulic odvezou také dosloužilé vánoční stromky. Ty je potřeba umisťovat vedle svozové nádoby bez ozdob a jiných nečistot. Hradec Králové vyhrál soutěž o nejoblíbenější graffiti kontejner na elektroodpad. Najdete ho v centru na třídě Karla IV., kam byl umístěn už v létě. Podobně posprejované kontejnery jsou umístěny v dalších 13 krajských městech. Celá soutěž měla za cíl šířit informace o potřebě sběru elektra a ochraně přírody. Centrum Hradce Králové první adventní neděli rozzářila vánoční výzdoba a dočkali jsme se i slavnostního rozsvícení vánočních stromků. Ve městě jsou hned 3. Předvánoční náladu vytvořil školní smíšený pěvecký sbor. Se stromem na Masarykově náměstí se rozsvítila také vánoční výzdoba v celém městě, a to včetně dalších vánočních stromů. Rozsvícení vánočního stromu je zcela jistě podstou pro každého, kdo to může udělat. A já jsem byl nadšený, kolik tady bylo dneska lidí, kolik lidí se přišlo podívat. Velké náměstí zdobí 12-metrová jedle obrovská, která pochází z Pouchova. A teď se pojďme přesunout na náměstí 28. října. Zde vánoční atmosféru připomíná smrk stepilí, který je ze všech 3 stromů nejhouževnatější. Stromeček se nám líbí, je to moc hezký a rádi se sem přijdem zítra podívat. Já, abych pravdu řekla, tak úplně nejsem zastánce tady těch stříbrných ozdob a takhle, takže je to hezký, ale já bych si to domů nedala. Tak stromeček vypadá velice hezky, je hezky jako nazdobený, sedí k tomuto prostředí a je to tady takový příjemný. Svátky klidu a pohody doplní adventní trhy, které tradičně zaplní Masarykovo náměstí od 13. do 21. prosince. A vánoční reportáží se s vámi rozloučím. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Zatím se mějte krásně a brzy na viděnou.